Oskárku, kde jsou rybičky? No chytni rybičku honem. No kde pak jsou? No chytni ju, hele. Je tam rybka. No kde jsou? Hej, ty jsi taková šíša. Nelízej to. Fuj. Oskare, nech to. Podívej, pojď sem. Chytneme tě rybičku. To byl lek. Dívej, rybička. No řekni rybičce čau. Ahoj, Oskárku. Ahoj, Oskárku, udělej mě malá. Udělej mi malá honem. No čau. Čau, čau. Pusinku mi dej, pusinku. Daj mi pusinku. Daj mi. Ať mi dej pusinku. Dej pusinku. Mňau, mňau. A už je v čudu. No kde je, Oskárku, kde je? Kde je rybička? Ahoj, už jsem tady zase. Už jsem tady zase za tebou. Čau. Tak to už by stačilo, ne, Oskarito? Tak řekni rybičkám čau a jdem.